Koukejte, vysouvat, já před váma tu dávno byl, nechtějte, abych se na vás rozlobil. Čekal jsem, až ten pán místo pro mě vykoví, chtěl jsem tam zacouvat, že pro mě hovoří. Děláte se, že mě neslyšíte, bababa, to krásně jste bledí odjíli, bababa, vaše auto až nenavrátíte, bababa, odešel, od slavíče předešel, já jemu položou auto obešel. Číhal však za rohem, čekal, jak se zachovám, přišel mi postřešit, auto dojmu mám, přestal se mi hání za spory, před očima se mi zasnělo, nevymohl jsem obal reflektory, a pak už bylo tělo na tělo. A tak primářky díky, profesorem matiky, zvolení se zvolení, žádné tradiky. Oba starší pánové, od této je zabásli, oba dva si po právu, stejně vypásli. La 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 la.